dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji učivě, dobrý večer dámy a pánové. Víte sami, že jsem tady měl několikrát nemístné poznámky v rámci těch věcí, jako bylo mýtů a těch genderových různých problematik, které se objevují ve světě. Byly to nemístné poznámky, já to uznávám, protože já jsem sám na sobě nedávno uskutečnil objev. Nedávno byl dokonce pojmenovaný v Oxfordském slovníku, už je to jako terminus technicus, gender fluid, to znamená plující pohlaví nebo plující orientace. Zjistil jsem, že to jsem já. Někdy se cítíte mužem, někdy ženou. Může se to měnit během dne, nebo to je rozdílný. A já jsem vlastně zjistil, že vždycky, když okukuju ženy, nebo se jich chci dotýkat, tak to dělám jako žena. Prostě se tak cítím, koukám se, co mají holky na sobě, abych si to taky pořídila. Nebo se dívám na to, jak si pěstují postavu a tak dále, abych si ji taky takovou udělala. A na druhou stranu, ale pak, když jsem mezi mužema, tak cítím, že jsem muž taky. A ve výjimečných momentech, někdy zejména zasetnění, pak mám chuť se jako muž kamarádit s ženou, ale vyloženě jenom kamarádit. Je to důležitý tenhle můj coming out udělat, protože kdyby se objevilo cokoliv z mý minulosti a někdo říkal, že jsem někdy někoho obtěžoval, vždycky ženu jako žena. Ale když jsem byl mladý, tak to za mě nebylo pojmenovaný, proto jsem v tom tápal. Tak bych to chtěl říct jenom dopředu, že veškeré reklamace jsou zbytečné. Ahoj holky a kluci.